Chvilka pravdy. Vy, kdo jste ve vztahu, řekli byste, že váš vztah je krásný a jde nahoru, a nebo že to ve vztahu jde z kopce. Nebo máte pocit, že se to nevyvíjí nikam, že stojíte na místě, tak to možná jde z kopce. A vy, kdo vztah nemáte, vzpomeňte si teď na svůj předchozí vztah nebo vztahy. Protože tohle video se týká toho, co způsobuje, že naše vztahy rozkvétají a rostou do krásy a větší lásky, a nebo naopak, že přestávají růst. A ve chvíli, kdy přestávají růst, tak dříve nebo později nutně jdou dolů. A co to je, co způsobuje růst nebo rozkvět vztahu a co vztahu ubližuje? Určitě je důležité dávat si pozor na věci, kdy druhému partnerovi něco vyčítáme, kdy ho kritizujeme, kdy neslyšíme jeho či její požadavky a potřeby, kdy ve chvíli, kdy on či ona nás o něco žádají, nebo i třeba na něco upozorní, co se nám nepovedlo, tak se bráníme a třeba ještě vystartujeme po nich s nějakou kritikou. A přestože víme, že tyto věci nejsou úplně hezké, tak každý z nás tyto okamžiky našeho života známe. A je jen otázka, jak moc či jak málo k těmto v uvozovkách strategiím někdy přistupujeme. Možná často, možná jste si rozvinuli úplně jiné vztahové návyky. Co je velmi zajímavé a užitečné vědět, že podle Gottmanových, a to je americký pár, a oni zasvětili celý svůj život studiu funkčních a nefunkčních partnerských vztahů, a podle jejich výstupů, které zkoumali tisíce a tisíce párů funkčních a nefunkčních, tak na to, aby vztah přetrval, potřebujeme, aby na každou jednu negativní věc, která se ve vztahu stane, přišlo 5 pozitivních. To znamená, že ani nám nestačí 1:1, protože to je málo. No, že jednu věc udělám dobře a jednu špatně. To znamená, že vztah už není v neutrálu, ale jde dolů. Na každou jednu věc, kterou udělám špatně, to znamená kritizuju partnera, něco mu vyčítám, bráním se, vytěsňuju jeho nebo její požadavky a potřeby. Na každou jednu takovou chybu potřebujeme 5 skutků, které jsou pozitivní a vyživující pro vztah. To může být pohlazení, to může být, kdy druhému naslouchám, to může být, kdy ho obdaruju slovem, dotekem nebo nějakým skutkem, kdy pro něj či pro ní něco uděláme. Takže 1:5, jeden negativní čin a 5 pozitivních. Samozřejmě záleží, jakého rázu je ten negativní jeden čin. Může být jeden velmi, velmi ultranegativní čin a pak těch pozitivních potřebujete mnohem, mnohem víc. Ale když se bavíme o takových běžných každodenních interakcích, tak na každou jednu byť drobnou negativní věc potřebujete 5 drobných pozitivních. A aby byl vztah nejenom funkční a dlouhodobý, ale úžasný, nádherný, mimořádný, tak podle Gottmanových na jednu negativní věc potřebujete 20 pozitivních. To znamená, že páry, které jsou mimořádné, úžasné, lásku vyzařují na kilometry daleko kolem sebe, tak jsou zvyklí, že jeden vůči druhému vyjadřují spoustu drobných i větších pozitivních gest. Naslouchání, obejmutí, to, že si vezmeme čas jeden na druhého, to, že oceňujeme a chválíme, to, že se zajímáme o to, jak se druhý cítí, to, že nekritizujeme, ale namísto toho vyjadřujeme své potřeby, to, že mluvíme o svých pocitech namísto toho, co druhý udělal špatně. A opravdu stojí za to si dát tu práci a udělat si takový
check-in, takové zjištění, jak to vlastně vypadá u mě nebo u nás. A nejlepší se to dělá u sebe, spíš než si všímat. Hele, to, že přijdu za partnerem a řeknu, podívej se, tohle dělá špatně. Tohle by si neměl dělat. Takže je mnohem moudřejší začít u sebe a podívat se, kolik těch pozitivních a negativních impulzů do vztahu dáváme my sami. No a potom, pokud jsme moudří a chytří, tak jednoznačně přidáme těch pozitivních. A je to, přestože je to vztahová záležitost, tak je to i takováhle matematika. A je velmi moudré dívat se na to, aby ve vašem životě převažovaly ty činy, gesta a slova, které váš vztah nejenom s partnerem, ale to platí pro všechny vztahy, vztahy s dětmi, s přáteli, s rodiči, aby zkrátka převládaly ty činy a gesta a slova, které vaše vztahy pozitivně vyživují. A abychom minimálně dramaticky ubrali těch, které našim vztahům ubližují. A jak na to? Já celý život jsem, musím přiznat, že jsem věnovala studiu vztahů, protože i v naší rodině vztahy neplynuly sami od sebe. Babičky se rozvedly, maminka se rozváděla, prababička minimálně jedna, kdyby mohla, ta se rozvedla taky. Takže já už jsem od svého mládí vždycky studovala všechno, co se týkalo osobního rozvoje, vztahů, intimity. A nejenže mi to pomohlo zahojit i spoustu těch rodových témat a rodových zranění a věcí, které jsem nesla v sobě, ale vykrystalizovalo to i v mou profesi, takže jsem velmi vděčná, že můžu pomáhat i druhým v oblasti vztahů. A pokud byste si přáli podporu pro sebe a pro své vztahy, určitě se podívejte na můj web denisapalečková.cz, kde najdete mnoho možností od videoseriálu zdarma 3 klíče pro naplněný vztah přes kurzy pro páry, které vám pomohou vztah nejenom zlepšit, ale mnohdy i zachránit. Ale jsou tam i kurzy, které se týkají toho vlastního nastavení, jako například pro ženy online program Láska je tvůj zdroj, který vede k tomu, abychom jako ženy byly v sobě ukotvené, uvolněné a spokojené, což je absolutní základ pro zdraví a rozkvět našich ostatních vztahů. Protože vztah s druhými, vztah s partnerem, vztah s dětmi, všechny tyto vztahy zrcadlí i to, jaký vztah máme k sobě. Takže další inspiraci najdete i u mě na webu a nebo na mém YouTube kanálu, kde se můžete přihlásit k odběru a najdete zde mnoho inspirace do vašeho života, vztahu a osobního rozvoje.